Ahoj, já vás všichni vítám u nového videa, které bude konečně tou slibovanou bookshelf tour, o kterou jste si tolik psali a já jsem vám ji dlouho slibovala. Myslím, že jsem ji nenatáčela dva roky a bylo to z toho důvodu, že nejdřív jsem jim jako nestíhala, pak když jsem si konečně o Vánocích uklidila, tak než jsem to natočila, tak jsem se začala učit na zkoušky, pak jsem to zase tam měla jako nepořádek, ale teď jsem to konečně tak nějak uskládala a můžu vám uh, tu bookshelf tour natočit. Předem se omlouvám, pokud ve videu uslyšíte nějaké skřípání, protože jsem si musela vzít stoličku, takovou železnou, abych vůbec vylezla do těch nejhornějších poliček, takže pokud to trošku bude rušit, tak se omlouvám, ale jinak už se vlastně do těch horních poliček vůbec nedostanu. Proto se takhle omlouvám předem, že tam bude třeba něco trošku slyšet. Častá otázka ohledně mé knihovny bývá, kolik mám vlastně knížek. Tak já jsem to nedávno počítala a bylo jich okolo 500 pokud někdo chcete a máte čas, můžete to ve videu jako všechno počítat a pak mi to napsat do komentářů, jako dobrovolnosti se meze nekladou, ale já vím, že když jsem to posledně počítala, tak jich bylo okolo 500, a to asi mi stačí vědět takhle to přibližné číslo, ale pokud má někdo náladu, můžete to určitě spočítat. A poslední věc, kterou bych ráda řekla, než se do toho pustíme, je to, že ano, vím, že mám spoustu knížek nepřečtených, přesto bych řekla, že oproti minulé Bookshelf Tour, kterou vám tam tady někdy, aby vám vyskočila, tak těch knížek mám přečtených jako většinu. A doufám teda, že se tady nebudou objevat komentáře, že nemám přečtených spoustu knížek, já to vím. Stydím se za to, ale snažím se to postupně nějak dohánět a přijde mi, že teda už jako jsem na tom líp, než jsem byla třeba před lety a mám víc knížek přečtených, než nepřečtených. To je všechno, co bych vám takhle na úvod ke knihovně řekla. Ještě možná dodám to, že knihovna není nikde kupovaná, je na míru dělaná a já jsem si ji vlastně celou navrhla a nakreslila. To je tak asi všechno, co si pamatuju z otázek, které jste mi někde pokládali, ale kdybyste měli ještě jakýkoliv dotaz, tak mi to můžete napsat klidně do komentářů, ráda vám tam odpovím. No a teď už se pojďme podívat na tu slibovanou bookshelf tour a já doufám, že vás to bude bavit. Tak jdem na to. Takže takhle ta knihovna vypadá z dálky, už se mi ani nevejde do celého záběru, takže si ji projdeme hezky postupně. Musela jsem si dokonce přinést takhle stoličku, protože do těch horních už se jako nedostanu a i to natáčel bude takové jako komplikovanější, takže snad vám to nebude vadit, ale můžeme jít na to. V první a nejhornější poličce, do které už teda moc nalozím, proto jsem si sem dala knížky, které mám jako ráda, ale teďka už je jako nečtu, nevracím se k tím. První z nich je celá série Hralží od Sari Shepard, která je autorka Rostomorných malých lhářek. Série Hralží je naprosto boží, já ji miluju. A tenkrát, když jsem ji četla, tak jsem to vzala, to dala celý šest, těch šest dílů a bylo to fakt výborné. Stejně taky duologie perfekcionistky, tu mám taky moc ráda. Pak mám tady etiketu a špionáž, což je podle mě čtyřdílná série, ale u nás v Česku byly přeložené jenom dva díly. To je takový jako promenší, řekla bych, tak jako no, 10 až 14 třeba, bylo to fakt skvělé, ale tenkrát, když jsem to četla, taková dětská srdcovka. Pak mám tady dvě sbírky z Joli, a to všechny barvy duhy a nejkrásnější dárek. Přičemž všechny barvy duhy miluju a nejkrásnější dárek se mi úplně nelíbil. No a pak mám tady Enolu, což byla z mě hrozně fajn kniha, kterou doporučuji jak mladším, tak starším, ale spíše dělaná teda pro mladší. V této poličce je to další docela jako takový myšmaš toho, co jsem potřebovala někam jako dát a byly to hardbacky, Uh, první tady mám vlastně uh, provoce Sherlocka Holmes k tomu seriálu. Nečetla jsem to, ale mám to doma hrozně dlouho a chci se k tomu konečně někdy dostat, uh, protože ten seriál je fakt super. Pak mám tady tuto tu duologii, kterou jsem nečetla, uh, něco od Agaty Christie, taky jsem se k tomu ještě nedostala. Kovyho, od něho jsem četla i pohádku, ta mi přišla jako, jako průměrná, ten jeho životopis jsem ještě nečetla. Stejně tak pro Kronos, ten jsem taky ještě nečetla. Druhá šance, takový průměr, ale šlo to jako taková zajímavá jako dystopie. Chvíle před koncem nečetla jsem, ale chystám se jako na film a možná jsem si to chtěla přečíst v angličtině, uvidím. Potom je tady Dračí město od české autorky, to jsem nečetla. Debutantka, což je skvělá česká detektivka od autora, který napsal scénář k první republice, k seriálu Výborná záležitost. 13 proto to se mi moc líbilo, všechny staré nože. To byl thriller, který byl takový jako, mm, měl zajímavou zápletku, ale nebylo to až tak dobré, něco tomu trošku chybělo. Uh, spící Beatry jsem nečetla. Tahle ta duologie, kdy se mi vlastně líbil první díl a druhý díl už ne ale je to hodně taková starší od Kubu, ale jako ten první díl byl fakt dobrý, to si pamatuju. Průsvítní česká upířina, takový průměr. Replika, ta se mi tenkrát, když jsem ji četla, líbila, myslím si, že je to trošku spíš pro mladší, ale bylo to fajn, byla to knížka, která se četla z obou stran. A pak mám tady dva první díly divotvůrce, ke kterým jsem se zatím nedostala a zatím, nevím, no, zatím na to taková chuť jako nepřišla, abych si to přečetla. Tak jako předchozí polička byla Myšmaš hardbacku, tak tahle polička je Myšmaš paperbacků. A jsou tady knížky, které jsem četla i nečetla, které mám oblíbené i méně, ale úplně jsem pro ně nenašla jiný systém. Tady mám Metro, to jsem nečetla, Martina jsem taky zatím nečetla, ale na to se hodně těším. I film si chci pustit. Moje milované Hunger Games v té úplně první v prvním vydání jsou nádherné, tenkrát jsem je hrozně dlouho schánila. Potom návod na vraždu pro hodné holky, to jsem nečetla, ale chystám se. Velkého Gatsby jsem taky nečetla. Stejně tak Pícho předsudek, takové klasiky máme tady, musím se k ním dostat. A než jsem ti poznala, jsem viděla pouze jako film, ještě jsem taky nečetla. Spící obry jsem taky nečetla, krásky jsem také nečetla. Pak tu máme dvě knížky od Mariany Zapaty, které jsem četla. Kulty za mě docela katastrofa, Rytmus já a malechince mi docela líbil, i když to má jako docela své takové jako velké chyby. Polipky a kronosany, to je nádherná knížka, asi taky spíše pro mladší, ale mně se hrozně líbila, jak byla taková jako milá, odehrávala se v Paříži baletky, tam byly fakt jako moje srdcovka velká. Potom mám tady dvě knížky od Estelle maskame mé výžití měl jsem Četla. Uh, tenkrát mi to přišlo průměrně, teď bych se na to asi dívala jinak, druhý díl, do něho jsem se vůbec ne, jako nepustila, ale mám je podepsané od autorky, tak je tady mám. Pak mám tady otrávené štěstí, to jsem nečetla. Sem pre na věky, to je úžasná mafiánská knížka se skvělou romantikou, to vám moc doporučuji, jestli to ještě někde seženete. Zahrada nových začátků, to jsem nečetla, to je jako romantika pro ženy. Můj první polibek sbírka nějakých romantických povídek, to jsem nečetla ještě. A pak série všem klukům, které jsem milovala, to je srdcovka, to je taky jako nádherná série, kterou vám moc doporučuju. Pak mám tady další poličku, která je totálním myšmašem, protože prostě jsem nahoru jsem dávala knížky, které jsem zatím jako jinam neumístila. První tady mám uh, českou uh, Knížku z Joli od Hugo Hartmana, od českého autora, poprvé rozhodně neposled, potom nějakou uh, romantiku, uh, moje uh, tak trochu utajené dítě. Pak mám tady od české autorky, pro prozatím, což je úžasná knížka, kterou mám tady asi čtyřikrát, ještě se k ní dostaneme. A pak od slovenské autorky Cizinec z papíru, což byla taky hrozně fajn romantika. Potom tady mám nějaké klasiky, které jsem uh, vlastně si pořizovala k maturitě. RUR to je výborné, to vám moc doporučuju. Válka smlouvy už byla od Karla Čepka trošku za mě slabší, ale má skvělé poslání, takže jo, taky byla fajn, ale na RUR to nemá. Uh, potom tady je Krysař, který byl taky výborný. Obraz do René kde jsem tenkrát nečetla k maturitě, protože jsem ho tam neměla. A proměnu jsem četla, ta byla taky výborná. Pak mám tady uh, Noční školu, kterou jsem nějak začala číst kdysi, to bylo taky trošku pro mladší, ale nedočetla jsem to, ale možná se k tomu ještě někdy vrátím. Potom mám tady moje dvě oblíbené knížky od Meg Cabotové, což jsou takové jako vtipné detektivky. Uh, potom mám tady Neslouchače, toho jsem ještě nečetla, Krochytá v síti taky ne, Stačí nechtít taky ne, ale Časovanou bombu jsem četla, ta byla moc fajn, uh, moc fajný Janky Dal Thriller projekt uh, Alfa jsem nečetla, darce taky ne, uh, tohle taky ne a to toho jsem četla. V této předposlední hodní poličce mám průvodce hry Potrem, potom tady mám ohnivý pohár v ilustrovaném vydání moje milované Vičko mixy, které jsem scháňala hrozně dlouho, ale mám je všechny, dokonce ten první mám asi jako v nějakých dvou vydáních a tenhle ten mám dvakrát, protože byl prostě, jsem to chtěla mít všechno, jak je to úplně skvělé. To jsou moje prostě srdcovky z dětství a pak mám tady terapii s dílením, což je za mě taky hrozně super. No a tady v poslední poličce nahoře mám knížky, které budou uh, do soutěže nebo je budu posílat dál. Takže tohle je něco, na co se můžete těšit. Pak mám tady poličku Reading Copies, o, ve které mi aktuálně chybí dvě, které jednu mám přečtenou, jednu rozečtenou. To vám ukážu pak dole, kam si dávám rozečtené knížky. O, nevím, jak moc vám mám ty Reading Copies představovat, protože jsem vám je představovala ve videu o Reading Copies a protože o nich zase asi nikdy budu mluvit, takže vám je tady takhle jenom ukážu. Jsou to moje velké srdcovky a tady pokračují. Dále jsou to knížky, které některé mám přečtené, některé ne, některé mám víc víckrát, jak už právě jako Reading Copies, tak pak i normálně, takže se k ním asi ještě dostaneme. Tady, jak mi pokračuje ta polička Reading Copies, tak tady mám knížky od Lee Bardugo, ty v hardbacku. Mám tady Trnitou řeč, tu jsem zatím nečetla, Šest drah na prohnilé město, naprosto miluju, skvělá duologie. A pak Zízvený král a vláda vlků, které zatím přeště nemám, ale chystám se. A na tu trnitou řeč se chystám snad každé Vánoce, protože nevím, proč nějak jsem si to spojila s Vánocema. Chtěla jsem si to přečíst, ale zatím se vždycky učím na zkoušky, takže tam je to ještě úplně nevyšlo. Pak mám tady poličku s hardbacky, přičemž tady mám jako první mítonoše, kteří mi přišli takový průměrný. Moje oblíbená fantasy série Svůdné zlo která vyšla už před hrozně dlouhou dobou u Kubu a já ji naprosto miluju. Jakože jestli tohle někde seženete, tak si to přečtěte. Za mě fakt jako top, top, top strop série fantasy. Fakt do toho děte, je to výborný. Pak tady mám Holubici a Had série, přičemž první díl byl úžasný, dokonalý. Druhý díl katastrofa a třetí jsem ještě nečetla, protože se toho děsím, že to bude ještě víc katastrofálnější než ten druhý. Takže zatím to tady leží a nečtu to. Pak mám tady uh, sérii všem klukům, kterou mám tamhle v vlastně paperbecích, tady mám v hardbecích. Uh, nevím, protože tamhle jsem ujetá na filmové obálky a tady ta vlastně normální série se mi jako hrozně líbí ty obálky, tak to mám prostě dvakrát. Pak mám tady stínové eso, což by je za mě taková průměrná fantasy. Mlčící fontány od šepetisty jsou nádherný. Pomstá rozbřez k ke které jsem se ještě nedostala, ač to fakt roky plánuju, na to se hrozně moc těším, protože to má být retelling naše hře Pak mám tady americkou princeznu, to jsem ještě nečetla, zaslíbenou, na to se hodně ptáte, nečetla jsem tohle to snad se k ní už dostanu. A možná bych vám na to natočila i nějaký čtecí update, protože recenze jsou zatím katastrofální a já chci vědět, jaké to bude a nahrát vám z toho nějaké pocity. No a pak mám tady fantastická zvířata v angličtině ten scénář. Pak máme tady další poličku plnou hardbacků, první půlnoční knihovna, um, Taková lehce nadprůměrná knížka s hrozně zajímavými myšlenkami. Pak mám tady knížky od Erin Watt, které, uh, když jsem mi tenkrát četla, tak jsem je naprosto milovala, tohle bylo kouzelné. A ta série Papírová princezna. ty tři první díly byly skvělý, ty dva byly trošku horší, ale... Uh, vím, že spoustu lidí to považuje za toxic sérii, ale mně se tenkrát hrozně líbila a vždycky bude mít jako místo v mém srdíčku. Nevím, jestli budu číst znovu, abych si dneska jako nějaký mínění o tom, ale tenkrát se mi to hrozně líbilo. 451 stupňů Fahrenheit, jsem četla k maturitě, to bylo hodně dobrý vlastně o světě, kde se pálí knížky, takže pokud chcete něco knihomolského k maturitě, tak tohle doporučuju. Potom je tady Ostrov lhářů a Nesvá, což jsou za mě výborné knížky autorka píše uh, skvěle, takže tohle vám moc doporučuju. Je to takové jako poutavé, napínavé. 10 se trendy naslepo to mi přišlo takové průměrné, to se mi moc nelíbilo, taková vánoční knížka. Mám mě rád, nemám mě rád, to je skvělá romantika. Ráda ti poznávám, to jsem zatím nečetla, ale hrozně se to těším, to byla moje velmi očekávaná knížka. Pak tady mám druhé vydání, alespoň pro zatím, nebo jako druhé, co vlastním, tohle byl první, první hardback. A pak tady mám další díly od Mek Kabotové z té vtipné detektivní série. Za všechny prachy to bude asi něco podobného, k tomu jsem se ještě nedostala. Pak mám tady knížky od Taylor Jenkins Reid, jediné pravé lásky moc doporučuju. Bez tebe na pořád se mi tolik nelíbilo a možná v jiném životě bylo super. A říkala si, o to jsem ještě nečetla. Pak mám tady poličku s komiksy a různými jako, nevím, dětskými knížkami a takovými jako jiné. Uh, in Czechia we don't say, uh, tohle knížička plná takových těch citátů, uh, které vznikly původně na uh, Instagramu. Co si váš pes doopravdy myslí, taková vtipná knížička uh, o psích různých jako gestech. Pak tady ty ilustrované atlasy, což jsou moc hezké knížky jak pro děti, tak pro dospělejší, plné zajímavých faktů. A pak je tady Tulení, což je nádherný komiks o, o vztahu, takový jako vtipný, o vtipných momentech ve vztahu. Potom Tesáky, což je komiks o vztahu u Pířice a vlkodlaka. Pak mám tady komiksy od Sary Anderson, které. Tyhle ty dva se mi líbily, Mimoňka se mi už tolik nelíbila, takže možná vám to doporučuji číst v angličtině. Pak mám tady Letos v zimě, to se mi tolik nelíbilo, což je od autorky Srdcerváčů. A pak mám tady dneska, ale jsem vyšla z domu, což je taky skvělý, komiks plný stripů. A pak drobnosti, to se mi tolik nelíbilo, je to od české autorky, ale jako kresba byla nádherná. Potom tady mám poličku thrillerů, kterou jsem si nově založila, přičemž tady mám Děti na vše od Delphine de Vigan, což vám moc doporučuji, to je skvělá knížka. Stejně tak Mlčící pacientka nebo Manželka mezi námi jsou výborné thrillery. Pastilší se mi taky moc líbilo. Za zavřenými dveřmi od Bíjý Peris je hrozný psycho, ale je to výborný psychotriller. Stejně tak terapie. Jo. Tyhle ty tři knížky od Bírý Peris mám hrozně ráda. I když to za zavřenými dveřmi, už bych si asi znovu nepřečetla, jak to bylo děsivé. Potom dilema, to je, je takový průměr. Čekala jsem psychotriller, je to spíše rodinné drama. A mě zpátky. Uh, tam je trošku štvaly postavy a jak to celé bylo, ale zápletka je hodně zajímavá. No a potom mám tady dva triléry od Lucy Foley, snad to čtu dobře, Foley, nevím. Štvanice, výborná záležitost a seznam hostů je tragédie, takže štvanici doporučuji, seznam hostů už ne. Další polička je opět plná hardbacků a máme tady knížky z kubu a fragmentu. Tak nějak jsem se snažila o barevné seřazení, jak to prostě vyšlo. První je série Everless, kdy první díl se mi hrozně líbil a druhý mi přišel tragický. Takže Možná si první přeštěte jako standalone a nepokračujte dál. Nevím, ale někomu se to jako líbilo oba dva díly, ale prostě mě se ten druhý jako nelíbil. Pak tady jsou přízraky noci od Kateřiny Šivčíkové, což je výborná česká fantazi. Kosti mraza, ty se mi tolik nelíbily, ale jsem si jistá, že milovníkům takové té poctivé fantazy se to bude hodně líbit. Potom tady je cera ztracených bohů, což byla moc fajn záležitost, sice asi bych to dala jako číst mladším čtenářům, ale to bylo fakt jako hodně hezké, ta atmosféra a takových jako řeckých ostrovů, tam to bylo krásně vystížené, takže jako to vám můžu doporučit. Valkonožku jsem nečetla, krvavý lístek taky ne, čtyřka, asi můj nejoblíbenější díl ze série Divergence, jakože tohle bylo fakt skvělý, ty povídkový díly, protože to, to bylo fakt jako vynikající, uh, potom Limea to jsem nečetla, ale na ní se chystám uh, Futurum jsem četla, to byla fajn česká dystopie, zmizení Sary Lindertové je moje srdcovka, to bylo skvělé Noci běsu už se mi tak moc nelíbily Uh, nebo jako dal jsem jim čtyři hvězdičky, ale na zmizení série Lindertové to podle mě nemělo. Potom mám tady sérii uh, Legenda, kterou jsem nečetla doma, ji mám hrozně dlouho. Pak tady mám dva první díly ze série Křiváci, Ještě jsem nečetla, ale tohle léto se snad už na ně dostane. Těším se na to, na Young Adult thriller. Potom mám tady Warcross, to jsem nečetla, Tisískou Skuteve jsem četla, mně se to tolik nelíbilo jako ostatním. Druhý díl jsem rozečetla, ale nedočetla. Nevím, mám to tady, protože to mám od autorky podepsané, ale jako. Uh, to bylo hodně velké zklamání. No. A dostáváme se k mé oblíbené poličce, uh, ve kterých mám takové jako svoje uh, srdcové ženské uh, romány. Uh, ne, všechny jsem teda četla, jak se dostaneme jako ne ke všem knížkám, ale mám tady prostě knížky od uh, knih dobrovských, které se mi hrozně líbí, jak mají všechny jako stejnou velikost a hezky to prostě k sobě sedí a můžu to řadit jenom pak podle barev. Uh, na rozdíl od třeba jiných nakladatelství, kterým to občas ujede a prostě jsou ty velikosti různé, tak tohle je prostě, jo, na tohle teď nekoukejte, uh, krásně jako velikostně seřazené, ale tady to třeba jako sedí velikostně taky, jo, takže to já mám prostě ráda, když jsou knížky stejně veliké nemám ráda, když pak něco je hrozně jako veliké a máte v knihovně takovéhle jako zuby. No ale co se těchto knížek týče, tak pokřivená zrcadla, to byl super young adult thriller. Půlnoční kroniky, to se mi moc líbilo, to bylo fantazii o takových kolovců nadpřirozených bytostí, určitě se chystám na další díly. Truly, to je za mě naprostá tragédie a fakt vám to jako nedoporučuju. Mám to tady proto, že to má nádhernou obálku a prostě se mi to nechce dávat jako pryč, protože se mi to prostě hodí k těm bílým knížkám, možná to někdy půjde, možná se dám reading a pořádně to jako zalepíkuju, uvidím. No a fakt mi to přišlo tragicky, nedoporučuju. Pak mám tady celou sérii znovu, což je moje srdcová série, kde se mi líbil každý díl až na ten druhý. Věřit znovu se mi nelíbilo, ale ty ostatní mám moc ráda. Potom tady mám přátelé, ty jsem nečetla, jako průvodce toho seriálu. Všichni naši ex jsem taky ještě nečetla, flashní roman taky ne. Na co slova jsem četla, což byla fajn Jankedalt knížka s takovými jako těžkými tématy. Zachraň mě od Monikaston, to byl takový lepší průměr a do další dílu se asi pustím, ale ještě si nechám vám čas, protože natolik mě to neuchvátilo. Pan Romantik, to je výborná záležitost a kdyby trošku nebyl jako konec takový se kterým jsem úplně nesouhlasila, tak by to byla úplně moje nejoblíbenější, nebo jedna z nejoblíbenějších knížek. Pak mám tady nespoutanou, kterou mám rozečtenou, mám tady jenom obal, pak vám ukážu, kde mám tu uh, finální verzi, nebo ten zbytek. Uh, pak mám tady Daisy Jones and the Six od Taylor Jenkins Reid, ta se mi bohužel nelíbila, i když ta obálka i nápad to je úplně jako nádhera. Ale Malibu v plamenech vám hrozně moc doporučuju, to je moje nová srdcovka od Taylor a je to výborné, je to fakt skvělé. Další polička hardbacku, která většinou je zabraná Harry Potterem, ale jak vidíte, já úplně nemám jako nějakou velkou hloubavou logiku v tom, jak řadím knížky, někdy podle barev, velikostí autorů. Uh, někdy mám něco speciálního, to vám řeknu, ale tady jsem prostě dala hardbacky Harry Potter, jak mi to uh, vyšlo. První tady mám Kroniky prachu, které jsem nečetla, ale chystám se na ně, protože mi je všichni doporučujete. Pak Kouzla rodu turnu, ty jsem zatím nečetla, ale od autorky jsem teď přečetla Vespertínu, která se mi tolik nelíbila, takže do tohle se úplně teď neženu. Království hříšných tohle se mi hrozně moc líbilo. A temné 8 a osamilé prokletí, to byl za mě takový průměr. Píseň zimy výborný první díl, úžasný ten, prostě si přečtete, ale čtete ho jako standalone, protože píseň Stínu se mi nelíbila. Ale tohle, tohle je perfektní retailing a je to výborná fantazi. No a pak mám tady to nové vydání Harryho Pottera, stejně tak ty doplňkové knížky Prokleté dítě a Prokleté dítě v angličtině. A často se mě ptáte, jestli už mám Harryho Pottera přečteného. Tak mám přečtené první čtyři díly a tyhle ty jsem ještě nečetla a ty povídkové, nebo ne povídkové, doplňkové knížky mám přečtené. Takže tyhle ty tři díly na mě ještě čekají, až bude prostě nálada a chuť, tak se do nich pustím. Pak mám tady tu poličku, kam si dávám knížky od Colleen Hooverové a vyplňuju to zatím těmhle dvěma mými oblíbenými knížkama a to neviditelným životem Eddie což je nádherná fantazi, to si přečtete. A pak mám tady Metu, což je asi moje aktuálně nejoblíbenější knížka, Mám ji přečtenou asi tak třikrát a je boží, takže tohle, tohle, si přečtěte fakt všichni, meta je boží. A co se týká knížek od Koní Hůvrové, tak Pravda nebo Lež je úžasný thriller, který vám neskutečně doporučuji. Nelituju ničeho, je moc fajn, to se mi líbilo, 9. listopad, to je srdcovka. To nejlepší v nás uh, se mi nelíbilo, uh, to bohužel ne, až jdu hodně proti pravdu, pro ostatní to milují, neobtíž, to je taky skvělé. A mě to končí. Je asi moje největší srdcovka od Kolín, protože má takové nejhlubší téma, které mě fakt dostalo. Bez naděje se mi nelíbilo, protože je tam takové jedno vážné a nechutné téma. Doporučuju to aspoň tak jako 16-17. Život jedna báseň byla nádherná a dojemná. Možná jednou se mi tolik nelíbilo, protože autorka tam tak divně zpracovala jedno téma. A odvedal se tvář lásky, to je moje první knižka, kterou jsem od četla a byla vynikající a já ji miluju a je to moje asi druhá nebo třetí nejoblíbenější od ní. No a v téhle poslední úzké police v tomhle patře mám srdce rváče. Hrozně mě štve, jak je ta velikost úplně jiná, tady takový zub fakt hrozný. A pro moje a, perfekcionistické oko a knihomolky je to hrozný. Pak mám tady The Anhony Mooners, což je v češtině, mám pocit nelíbánky, máme tady v angličtině, s krásnou obálkou a hrozně se na ní těším. Chtěla bych se k ním dostat tohle léto, ale říkám si to už asi dva roky, takže uvidíme. Pak mám tady Chlapec, Krtek, Liška a Kůň, což je taková nádherná knížka plná citátů, krásných a dva takové jako čtenářské deníčky na zápis různých knižních postřehů. Pak mám tady polečku, do které si dávám knížky z knižního klubu, ty vysoké takové. A plus mám tady odložený dvůr stříbrných plamenů, protože nevím, nevyšel se mi asi nikam jinam. Já tu knihovnu budu muset ještě trošku jako přeskládávat. Ale mám tady zubaře, Uh, který mi přišel takový průměrný, ale myslím si, že velkým fanouškům detektivek se to bude moc líbit. Odpočítávač ten je za mě hrozně super. Potom nadostřel, což je za mě docela fajn akční thriller. Uh, nejhezčí dny naší životu jsem nečetla, bez šance, výborná věc od Níla Šustrmena. Mám to tady v téhle i v té uh, nové verzi, kterou vám pak ukážu u Joli knížek. Měla by se s někým promluvit, to jsem ještě nečetla. Uh, Shelma Šelma, vynikající thriller, věř mi, to je můj hodně oblíbený thriller. Poslední let a poslední jsem nečetla, za pět let se mi bohužel nelíbilo. Dívka pod hladinou od autora Šelmy, to jsem zatím ještě nečetla. Jmenuji se nikdo taky ne, Artemis taky ne, Šedý muž taky ne. No a pak tyhle ty všechny knížky od Charlie Lapeny, které mám všechny přečtené, a jeden z nás mám nejradší, konec byl takový průměrný, nevítaný host je skvělý, nepříliš šťastná rodina, ale ta je taky výborná, stejně tak někdo cizí v domě a manžela odvedla se mi od autorky, který byly úplně nejméně. Jo, ještě jsem zapomněla říct, že dvůr stříbrných plamenů, tenhle ten čtvrtý díl dvoru je pro mě absolutní srdcovka, takže ten je skvělý a budu muset najít nějaké skvělé místo. Asi odám ke zbytku série, ale to, jako vidíte, tam zatím není místo. Pak mám tady poličku s anglickými knihami, Kterou mám seřezenou podle uh, velikosti, ač mě taky štve, že to úplně vždy vychází. Uh, první tady mám knížku od Ellen, která dělá v Americe tu show uh, Ellen Jenners, uh, což je hrozně super knížka, lehká angličtina, to vám mohu doporučit. Pak mám tady krásné zvíře, tu jsem uh, nečetla, ale myslím si, že je to bude mít lehkou angličtinu vzhledem k tomu, že je to pohádka pro děti. Pak tady mám Daisy Jones and the Six, uh, tu jsem v angličtině nakonec nečetla, četla jsem to v češtině, ale mám ji tady. Protože to má uh, krásnou bálku, já jsem se do toho plánovala pustit, ale dřív to pak vyšlo v češtině, než jsem to stihla přečíst. Pak mám tady rostomilé malé lhářky v angličtině, přičem ten první díl jsem uh, podle mě rozečetla. A já jsem to četla v češtině kdysi, a pak jsem si říkala, že to pořídím v angličtině. Pak je tady uh, The Vogue Factor, ten jsem ještě nečetla. Papírová města, ty jsem četla v češtině. Pak mám tady selekci, přičemž o, ty povídky jsem přečetla celé v angličtině. To bylo hrozně super, je to jednoduchá angličtina. A pořídila jsem se selekci, že se k tomu asi někdy vrátím. A moc vám to doporučuju, jako v těch povídkách byla lehká angličtina. A pokud jste už to někdy četli v češtině, tak to rozhodně zkuste. Pak mám tady, na mi to končí od Kolín, o, do té se chci někdy v angličtině pustit. Pak mám tady Rumí, ty jsem ještě nečetla, Krutého prince. Mám přečteného v češtině, stejně tak uh, One of Us is Lying v angličtině, jsem se k tomu ještě nedostala. Pak mám tady Hunger Games uh, v angličtině, přičemž ten první díl jsem četla v angličtině, i samozřejmě celou sérii v češtině, ale k ostatním jsem se ještě nedostala a byla to lehká angličtina. Pokud jste to četli v češtině, tak si myslím, že to úplně perfektně zvládnete. Pak mám tady uh, Snow Like Ashes, kterou jsem uh, nečetla v češtině ani v angličtině. Maybe Not Od Colleen, taky jsem nečetla. A teď vážení přichází moje asi největší srdcovka uh, The Seven Husbands of Evelyn Hugo od Taylor Jenkins Reid, kterou vám všem dospu, protože je boží. A pak mám tady od Taylor After I Do, kterou mám rozečtenou. A o, nějak jsem nestíhala kvůli škole, proto jsem ji přestala číst, ale byla skvělá. Pak mám tady Confess od Colleen, nečetla jsem The Sun is Also a Star, tak jsem nečetla, ale co jsem koukala, měla by to mít lehkou angličtinu. The Duff, tu jsem taky nečetla, It's Kind of Funny, story, taky ne. A potom Alenka v říši divu v tomhle uh, nádherném uh, vydání, které mě tenkrát stalo hrozně moc, ale uh, jsem hrozně ráda, že ho mám a snad se k němu někdy dostanu. Potom mám a tady poličku, kdy mám takové jako nádherné knížky z kůbu s krásnými obálkami, takové, nechci říct úplně princeznovské, ale prostě, které nejvíc ladí oku. A mám tady duology Zlodějský tanec, to jsem ještě nečetla, Skleněný trůn, na to se mě hodně ptáte, budu číst, slibuju. Pustím se do to toho, docela mě mrzí, že dál nevychází a, ta série. V těchto těch krásných nových obálkách vyšel jenom ten první díl, ale já si to tedy asi budu muset pořídit vlastně v paperbacku. Pak mám tady falešný polyback série, která je úžasná, moc vám ji doporučuju. Nalovu, což byl fajn retelling na grásku a zvíře, takový poklidný a fakt dobrý. Pasažérka, to se mi líbila, to bylo cestování časem. Druhý díl tady ještě nemám, musím se ho pořídit a pak se do něj asi někdy pustím. Pak mám tady Sirénu a celou sérii selekce. Pro mě jsou to srdcovky, absolutní knížky, které mě neúplně přivedly k young Adult, ale spíš mě přivedly uh, do té čtenářské komunity uh, tady na YouTube a Instagramu. A potom uh, je tady Prokletý rok, ten se mi moc líbil, ač je to trošku drsnější. Potom zloděj dýmu, ty jsem ještě nečetla, a jak se král víla naučil nenávidět příběhy od Holly Blackové, doplňková knížka k krutému princi což bylo hrozně super a má to nádherné ilustrace. No a v této poslední poličce, v tomhle patře, mám um, po povětšinou knížky od Megan Hess, což jsou takové krásné, ilustrované modní knížky. Coco Chanel jsem četla, New York ještě ne, Paříž, ano, Elegance, Ikony jsem taky četla a šaty jsem ještě nečetla, takže New York a šaty mi zbývají. Ale jsou to knížky, které vám můžu naprosto doporučit, protože jsou prostě nádherné a myslím si, že pokud třeba milujete modu, tak je to úplně jako výborné. Potom mám tady takovou biografiku Marilyn Monroe, která se mi hrozně moc líbila, takový jako průvodce. A myslím si, že je to i jako pro mladší, je to fakt krásně zpracované a hodně jsem se z toho dozvěděla. A potom mám tady dvě knížky od Červené propisky, které doporučuji do každé domácnosti a každým studentům, protože znát češtinu se vyplatí a tady je to hodně dobře vysvětlené. Tak, tady jsme v poličce o, poezie moderní Tady mám I Love My Love, co se mi moc líbilo. The Princess Herself in this one, což byl taky super. Uh, knížky od Atikuse máme tady v Češtině i v angličtině, četla jsem je v obou jazycích. Hrozně se mi to líbilo. Možná víc vám to doporučuji, v angličtině, je to lehké. A takové to poselství tam krásně jako i v té češtině to musím říct, jako přeložili dobře, ale prostě angličtina je angličtina. Pak mám tady dvě srdcovky uh, od české autorky Ellie Fever, uh, tyhle ty dvě její sbírky jsou výborné. Ne. Potom tady mám další knížku od Amandy Lovelace, která se mi um, docela líbila, ale méně než Princezna. Pak mám tady Pillow uh, první díl, vynikající věc, uh, třetí díl taky, druhý mám právě rozečtený a to jsou za mě sbírky, které jako jsou opravdu top strop. Milk and Honey, na to mám takové rozpolunou plné pocity, ale jo, byla to fajn sbírka, ale trošku drsnější. Uh, pak mám tady od jedného českého autora knížku, sbírku poezie. A plamínek vlasů. A pak mám tady Hard Talk, což je výborná knížka. Ta je plná takových krátkých textíků i nějaké poezie, to vám moc doporuču. A ve stínu hladiny, uh, Ladiny, což je od české autorky. A to bylo hodně povedené za mě, takže to je moje srdcovka taky. A teď už se dostáváme k poličkám uh, s paperbacky, které budou pokračovat až tamhle daleko. Uh, ale nejdřív se teda podíváme na tuhle. Uh, Ready Player One ještě jsem nečetla, uh, Město z Kostí taky ne, uh, Tiny Pretty Things taky ne, bez srdce taky ne. A teďka uh, série měsíční kroniky mám vlastně přečtené první tři díly, čtvrtý winter jsem ještě nedočetla a uh, ty povídkové taky ne, Střípky času od české autorky, to se mi moc líbilo, to byla taková jako. Vím, že to mělo své chyby, ale hrozně se mi ta knížka líbila. To bylo jako fantazie z českého prostředí, mně se to neskutečně líbilo. Pak mám tady sérii Divergence, celá přečtená, první, dva díly, super, třetí se mi nelíbil. Ve Stínu vozdu, tak to jsem ještě nečetla. Stejně tak vlastně Sestry ve zbraní a písni a čtyři mrtvé královny. Nebe ze Zlata je hrozně fajn knížka, která je taková jako na motivy velkého Gatsbyho a té doby. To je moc fajn. Taková jako klidnější, pomalejší, ale fakt hezunka. A pak mám Gryšu, tu mám celou přeštenou. A musím říct, že první díl byl hodně slabý, ale ty dva se mi docela pak líbily. Takže to je taková jako série, od které podle mě, když nic moc nečekáte, tak se vám líbí. A pokud s fantazí začínáte, tak to zkuste, to by se vám mohlo hodně líbit. Další polička je opět plná paperbacků a začínají tam i jolik knížky. Jinak důvod, proč tady nemám dvůr čtyřku, protože to mám napěchovaný a zatím se to nikam nevejde, budu to muset nějak převymyslet. První tady mám Mango nepade daleko od stromu, což se mi nelíbilo, je to middle grade, která mi absolutně nesedla. Pak mám tady sérii Krutého prince, to je hodně skvělá fantasy série a stejně tak dvě další knížky od autorky, které mám přečtené a moc se mi líbily. Pak mám tady sérii Dvorů, kterou miluju až na tenhle ten uh, povídkový uh, díl a ten první mi přijde trošku slabší, ale tyhle ty dva jsou skvělé a ten čtvrtý taky. Temnotu jsem nečetla, tohle všechno je pravda, mám rozečtené, někdy se snad k tomu vrátím. Tamařino souhvězdí, to je nádherná knížka od české autorky, moc vám ji doporučuji. Dům soli a smutku je vynikající fantazi, to je jako opravdu vynikající. Hledání Aljašky jsem nečetla, bez šance od Nila Šustrmena, výborná věc, to jsem vám ukazovala už tam v hardbacku, skvělá věc. Rodina především, výborný Young Adult thriller, který se odehrává na takovém jako soukromém ostrově, výborný, opravdu tohle zkuste. Potom mám tady od autorky dva tajemství, neudrží, to jsem ještě nečetla. A pak jeden z nás a jeden z nás je na řadě, přičemž první díl se mi moc líbil, druhý byl trošku slabší, ale jako autorka píše skvěle. Takže do, tohle, do téhle její knížky, kterou jsem ještě nečetla, se určitě brzo pustím. Pak kluci ze Hřbitova, kteři, kteří mě tolik neoslovili, ale je to originální, takže pokud chcete něco LGBT uh, plus se zajímavými tématy, tak tohle zkuste. A potom tady mám zakázané přání, což má být Tretonek na Aladina, a to jsem ještě nečetla. No a pak tady mám poličku, ve které jsem se snažila trošku sladit jako barvy. Ne úplně se mi to povedlo, ale jsem s tím poměrně spokojená. Jsou to knížky z Kubu a Joli, takové ty paperbacky, co k sobě jdou. A tady, když začnu, tak mám oba na konci zemřou od Adama Silvery, což mi přijde takové jako průměrné, stejně tak papírová města. Pak mám tady knížky od Oli, Přičemž, miluji tě, já vím, je ze mě katastrofa, ale nevždycky se mi hrozně moc líbilo. To bylo fakt jako něco, co mi přišlo velmi povedené a úsměvné. Pak je tady dívka Hat Trn, co jsem ještě nečetla. všichni malé zázraky máme tady s obálku obálkou, i ty klasické, které původně vyšly, ta původní obálka. To se mi moc líbilo, i když to bylo trošku smutnější. Což jsme si nikdy neřekli, jsem nečetla. Pak mám tady knížky od Becky Albertely, které se mi uh, líbily, uh, ale holka mimo rytmus mi přišla trošku podprůměrná, takže Simon a podělaný návrh navrh byly super, ale tahle moc ne. Uh, příliš mnoho kateřin jsem ještě nečetla, Vypalená nenávist je za mě průměr. Se špetkou z kořice uh, je za mě trošku propadá, k mně se to nelíbilo. Co když jsme to my, je krásná rostomilá knížečka, fakt uh, LGBT plus knížka která je za mě hodně dobrá a doporučuju vám ji. Potom zrcadlo, zrcadlo, to jsem ještě nečetla. Potom knížky od Míla Šustrmena. Výborná věc, o, celá jako série Smrtka je úžasná a sucho se mi tak líbilo, ať bylo trošku horší než o, Smrtka. Potom tady mám Muffin a čaj a koláčky a spiklenci od Teo Adéra, které jsem ještě nečetla. Potom Červená, Bílá a Královsky, Modrá. Která se mi hrozně moc líbila. Pravidla se mají porušovat, a to bylo za mě trošku tragické. Kudy ke hvězdám jsem ještě nečetla a ne ne, vlně, což je moje letní srdcovka, kterou jsem ní přečetla a doporučuji jí si ji přečíst v létě. A pak mám tady další krásnou barevnou poličku, kterou mám plnou Bridgertonových, a kdy vlastně tady mám ty původní knížky, tu původní sérii, která teďka vychází, a tady tři prequel, čtvrtý tady ještě nemám. A trošku mě štve ty velikosti obrázků i těch knížek, jak to trošku není úplně vyrovnaný. A tohle mě hodně trápí, ale tak co se dá dělat. Ale říkám, jako na první pohled to není prostě hezké, ale jinak ty knížky naprosto miluju. Jako mi jsou objev minulého roku a naprosto to miluju, jsou takové fajn oddechové romantiky. Moc se mi to líbí, moc. Potom mám tady noc Audrey Hepburnovou, kterou jsem četla, hrozně se mi líbila, ale ke druhému dílu jsem se a po těch letech ještě vůbec nedostala. Pak mám tady třetí jak od Ellie Fever, což se mi moc líbilo. To je vlastně LGBT plus knížka, která je za mě fakt povedená. A pak mám tady, alespoň prozatím, už asi nevím, ve čtvrtém vydání, co vám tady ukazuju, a snad jednou, což je taková doplňková knížka k tomu příběhu. Do téhle poličky si dávám knížky, které za daný měsíc přečtu. Mám přečtenou Vespertínu a Renhojičku právě dočítám, takže už jsem si sem takhle dala. A jsou to vlastně dvě knížky, které mi chyběly mezi těma Reading Copies. A o poličku níž mám knížky, které jsem přečetla nějak jako v minulých měsících a musím je ještě zrecenzovat. Mám tady Mám mě rád, nemám mě rád s filmovou obálkou. Potom tady mám Postupáček a Rozparovače, což se mi docela jako líbilo, ale vlastně Království hříšných mám od autorky radši. Potom Smrt přichází na prohlídku, což je úžasná detektivka vtipná, moc doporučuju. Nové začátky, krásná romantika z horského prostředí, taky bylo to moc fajn. Hra o dědictví, další fajnová knížka a Medovník s Pepřem, což byla šílená knížka, která se mi bohužel nelíbila. O české autorky minul, uh, mluvila jsem o ní v minulém v repapu a uh, uh, tohle za mě uh, fakt ne. A tady jsem si ještě spokoje přinesla knížky, které mám nějak rozečtené nebo do kterých si nějak budu pouštět. Mám tady vlastně ten uh, druhý díl Pillow Felix až na věky reading Copy, do které se snad brzy pustím uh, The comfort Book. Od autora, který napsal půlnoční knihovnu, pak mám tady letní noci od Oly, a pany od autora Mlčící pacientky, do kterých se taky budu pouštět. A nespoutanou tu mám hrozně dlouhou už rozečtenou a nějak se do toho pořádně nemůžu dostat. To byla teda celá moje bookshelf tour, celá moje knihovnička, spíš už teda knihovna. Já opravdu budu muset vyřadit pár knížek, pár desítek knížek, aby se mi to sem bešlo, protože už to mám docela zaplněné a vlastně do těchto těch uh, nižších poliček nechci nic dávat, protože tam mám věc většinou, jako když si něco odkládám, ale teoreticky bych tam taky mohla začít knihy skládat, ale spíš to jako vytřídím. Doufám, že se vám ta bookshelf tour líbila, můžete mi napsat, jestli jste si ji užili, jestli vás nějaké knížky třeba zaujaly. A ano, vím, že spoustu z nich nemám třeba ještě přečtených, ale na druhou stranu přijde mi, že jich mám víc přečtených, než uh, roky předtím, když jsem vám dělala bookshelf Toury. Takže, takže tak, takže Doufám, že se vám to líbilo, mějte se moc hezky a ahoj.